Tak jo, takže ještě jednou, já jsem Radek Zajíc, dobrý den. Chtěl bych popovídat trošku o tom, jak začít s IPv6 v síti menšího poskytovatele přístupu k síti internet. A to z některých důvodů, které zmíníme za chvilku. Nejdřív něco o mně. Já jsem letos oslavil 10 let aktivního používání IPv6. Před 10 lety někde na jaře jsme dostali od Dial Telecom první IPv6 prefix a začali jsme aktivní 6 používat. Pokud jste mě viděli už loni nebo dřív, tak víte, že mám za sebou IPv6 seznam.cz. Něco málo jsem pro IPv6 udělal i na T-Mobile DSL-ku. Trošku i v LTE síti v T-Mobile, tož bohužel doteď není v produkci. A od loňska jsem členem týmu společnosti Showmax.com, která má v Berouně engineering a v Praze, v Berouně vývoj a v Praze vývoj a provoz. Na slajdu je případně i odkaz na náš blog, kde si můžete přečíst o tom, co děláme, jak děláme, kromě IPv6, kterou jsem tam rozjel letos, projekt IPv6, zavedení IPv6, tak mám na starosti ještě content delivery infrastrukturu. Tak jo, nejdřív k tomu, jaký je vlastně stav IPv6 v Česku v roce 2018. Pokud vidíte ten graf, tak si možná všimnete, že největší nárůst IPv6 v Česku, v Čechách, na Moravě, ve Slezsku, proběhl někdy kolem roku 2014, kdy šestku zavedli v tehdejší telefonice O2 a posléze na T-Mobile DSL-ku a pak se vlastně skoro nic nedělo. Ten počet IPv6 zákazníků, tohle jsou data, která vidí Google, se za poslední 2 roky téměř nezměnil. Pořád se pohybujeme někde kolem 10% internetové populace. A já jsem si říkal, tyjo, proč to je, proč se vlastně něco takového děje, proč těch zákazníků nepřibývá. Můžeme pro to něco udělat? No a pak z toho vznikl vlastně námět na tuhle přednášku. Určitě je dobrý zeptat se, proč tady teď jsme, co si to můžeme odníst. Ta přednáška je proto, že IPv6, počet IPv6 zákazníků neroste. Je to i proto, protože v některých případech nasazujeme IPv6 špatně, nebo v některých případech nevíme, jak začít, nebo nechceme začít, protože si myslíme, že to nebude fungovat, nebo že s tím je víc problémů než užitku. Tady bych se zastavil ještě u toho, kdo vlastně u nás může šestku nasadit v smyslu poskytovatelů připojení. Já jsem si vypůjčil Ondřejův termín nelegální poskytovatele připojení z loňské přednášky, jak nasazovat best practices IPv6. A trošku jsem se zamyslel nad tím, co to vlastně znamená nelegální poskytovatel. Ta definice, tak jak v Evropě běžně chápu poskytovatele připojení k síti internet, je: mám zákazníky, chci připojovat zákazníky k internetu, mám nějakou konektivitu, jsem členem RIPNCC, což je organizace, která poskytuje čísla autonomních systémů a IP adresy těm organizacím, které jsou členy, a nemám žádného dalšího prostředníka v cestě, prostě sám jsem aktivně ten poskytovatel nejčastěji. Členům RIPNCC se říká blirové, jsou to vlastně lokální internetové registry, a jedna z jejich činností je, že distribuují ty adresy, které získají na evropské úrovni dál k těm svým zákazníkům do těch koncových sítí. No a když jsem si udělal statistiku, vybral jsem databázi internet pro všechny.cz, kde jsou nejčastěji bezdrátoví poskytovatelé, vybral jsem databázi ČTU, kde jsou poskytovatelé přístupu k síti internet, respektive poskytovatelé veřejné služby přístupu k síti internet, což jsou taky běžní ISPci u nás, včetně velkých i malých, je to jedno. A pak jsem vzal databázi RIPNCC, ze které jsem vzal české liry a z nich jsem vytáhl české liry, kteří poskytují přístup k síti internet právě podle databáze ČTU. Tak jsem zjistil, že v RIPNCC je zhruba 265 ISPků, lirů. 235 z nich má nějakou IPv6 alokaci, to znamená, dostali blok IPv6 adres. No a zhruba 170 z nich jich IPv6 oznamuje BGP, to znamená, jsou vidět v internetu. Když jim do té jejich sítě pošlete nějaký paket, tak někam dorazí a něco se s ním stane. No a když to potom porovnáte, tak to znamená, že máme u nás zhruba 1600 organizací, které nejsou v RIPNCC, to znamená, nemají vlastní IP adresní prostor,
A IPv6 pravděpodobně moc nenasazují. Ono do nich není moc vidět, do těch sítí, ale když zkusíte googlit, vyberete si typického běžného poskytovatele připojení menšího, tak většinou s IPv6 neuspějete, čest výjimkám. A potom ještě dalších zhruba 100 členů RIPE NCC, kteří IPv6 moc nezavádí, buď vůbec nemají adresy, nebo je mají, ale neoznamují je. Takže se tu bavíme o nějakých 1700 firmách, fyzických nebo právnických osobách, které šestku nenasazují a mohli by, protože pokud to neudělají, tak ten graf se nám moc nezmění ani do dalších let. Tady jsem si dovolil se na základě dat od APNICu, který sbírá data o tom, která síť má IPv6 a kolik zhruba procent uživatelských přístupů jde po šestce, tak jsem si dovolil vybrat pár poskytovatelů, kteří šestku mají nějak. A chtěl bych jim tady poděkovat za tu práci, kterou dělají, když to není úplně lehký a občas na ně právě slyšíme tyhle ty renty, že to nedělají dobře. Je to pohled na poskytovatele, kteří jsou v RIPEu, to znamená, jsou vidět jako samostatné autonomní systémy. Pokud se skrýváte za UPC Business, dřív Sloan Park, nebo pokud se skrýváte za Dell Telecomem, nebo ČD Telematikou, nebo radiokomunikacemi, tak v té statistice vidět nejste. Neznamená to, že děláte něco špatně, ale prostě nebudete nikdy vidět navenek. No, když se rozhodnete zavést IPv6 v síti nějakého menšího poskytovatele, tak si určitě musíte zodpovědět na otázky. Otázky, jak to udělat, co všechno je potřeba, zanalyzovat, vyřešit pro to, aby ta služba fungovala. Typicky, nejdřív je dobrý začít nějakým plánem, udělat si přehled o tom, jak moc kompatibilní nebo nekompatibilní jsou prvky, které používáte v páteřní síti, to znamená ty, které vás připojí k buď nějakému exchange pointu nebo k nějakému transitní síti nebo k nadřazenému ISPku. Jak je na tom vaše agregační síť, jestli tam tu šestku musíte řešit nebo nemusíte. Jak je na tom přístupová síť, to znamená ta koncová část sítě, která připojuje zákazníky, jestli tam podpora šestky je nebo není. Pak je potřeba vyřešit nasazení koncových zákazníků, to znamená, jak těm zákazníkům reálně tu šestku dostanu, co pro to musím udělat. Určitě je zajímavé vědět, jak si tu šestku u sebe uchovám, jak si uchovám informace o tom, který IPv6 prefix kterému zákazníkovi patří, jak mu ho přidělím, co všechno, kam ty data můžu uložit, a jak můžu případně i dohledávat zákazníka v případě nějakých problémů. Což je částečně spadá do té další kategorie, což je třeba accounting toho, který zákazník použil jaký prefix. Určitě je dobré mít vyřešený monitoring, protože IPv6 by neměla být občan druhé kategorie a není tady dobrý, aby zákazníkovi přestala ta konektivita fungovat a vy jste o tom nevěděli. No, zákazníka jenom naštve. A co je dobrý znát, je přístup k reverznímu DNS, což se u nás zatím moc neřeší. IPv6 adresní prostor je obrovský a vy určitě chcete, aby když si ten uživatel dá traceroute, aby tam nebyly jenom IPv6 adresy, ale aby tam byla, aby se ty adresy překládaly na nějaký hostname, který potom zase jde přeložit zpátky pomocí dopředních záznamů. Co budete řešit, pokud jste ISP, 100% je data retention a legal intercept, to znamená záznamy o provozu, aby se dalo dohledat v případě, že ten uživatel udělá po šestce něco špatně a přijde za vámi policie s papírem od soudu, tak abyste dokázali říct, jo, tohle je Franta, tamhle z Prahy 10. A druhá část je, abyste dokázali v případě, že policie řekne, hele, teď chceme tohle uživatele odposlouchávat, chceme znát, nebo chceme vědět, co přenáší za data, abyste jim dokázali dát nejenom ten IPv4 provoz, ale IPv6 provoz. Co budete muset vyřešit určitě, je kolik adres nebo adresních bloků, prefixů tomu uživateli dáte, tedy jaká bude velikost zákaznického subnetu. Budete muset vyřešit, jak ty adresy budete distribuovat, jestli použijete DHCPv6 v kontrolované síti, jak říkal Ondřej, jestli použijete DHCPv6 jenom pro přidělení toho zákaznického subnetu, což je jediná cesta, která dneska funguje, kromě statické konfigurace a podobně. Co vás určitě zdrží, je adresní plán, to znamená, jak ty adresy rozdělit, tak abyste měli případně rezervu pro růst do budoucna. Co naopak pravděpodobně nebude problém, je konektivita od upstream providerů, protože tam většinou problém není.
A pak vás čeká ta práce, to, co zanalyzujete, nakonfigurovat na všech těch úrovních, to znamená od páteřní sítě přes agregační sítě a přístupovou až k těm koncovým zákazníkům a jejich přístupovým jednotkám. No a úplně nakonec, to, co je nejlepší udělat, je povolit IPv6 všem zákazníkům, protože zákazník se vás na to nikdy aktivně nezeptá, pokud tedy není tady mezi námi. To byl přehled. A teď některé ty oblasti pojďme rozebrat trošku do většího detailu. A typicky, když se rozhodnete zpracovat ten plán zavedení, tak vás bude zajímat, kdy vůbec sebrat adresy. Sebrat z nich hůř. Taková ta pokročilejší varianta je, že se stanete členy HypeNCC, zaplatíte 2000 euro jednorázový poplatek a 1800 euro roční poplatek za členství. Ten roční poplatek, pokud se stanete členy v průběhu roku, tak vám poměrnou částí přeúčtují, takže třeba když budete členy půl roku, tak budete platit tam 900 euro. Co za to dostanete? Dostanete za to číslo vlastního autonomního systému pro připojení, pro spojení s ostatními autonomními systémy v internetu. Ještě pořád za to dostanete 1024 IPv4 adres a dostanete za to ve výchozím stavu víceméně standardně blok IPv6 prefixu o velikosti /29. Což pro představu, když budete přidělovat zákazníkům 256 koncových podsítí na jejich domácí síť, vám stačí pro 134 a čtvrt milionů takových zákazníků, což je hrozný číslo. Pokud se rozhodnete přidělovat zákazníkům víc adres, prefix /48, což je 65 536 koncových sítí, tak vám pořád zůstává prostor pro 500 000 zákazníků, což dneska u nás snad kromě UPC Outu nemá nikdo. Takže to něco málo dostanete, něco málo samozřejmě pak musíte pro to udělat a stojí to nějaký peníze. Když už ty adresy od HypeNCC získáte, když jste členy, proběhne takzvaná alokace od HypeNCC, což je regionální internetový registr, RIR, k vám. Vy jste v tu chvíli lokální internetový registr, LIR, tak pak ty adresy můžete distribuovat dál. Aby s tím nebyla tak velká administrativa, tak současná pravidla říkají, pokud mám skupinu zákazníků, kterým z nějakého bloku, třeba /36, přiděluji adresy, tak pokud jim přiděluji bloky velikosti /56, tak stačí do databáze HypeNCC zadat, že v tomto /36 bloku se přidělují adresy zákazníkům. Toť vše. Není třeba registrovat jednotlivé zákazníky, není třeba provádět individuální přiřazení, jak se tomu terminologicky říká. Pokud byste přiřadili mimo tento, ještě jsem nezmínil, že v té databázi se takový prefix nebo takový blok prefixů označuje jako aggregated by LIR, což znamená, že vy jste ten LIR a agregujete všechny ty informace o tom, který zákazník používá, který prefix. A vedle toho existují assignmenty, což znamená, že já jako LIR vezmu blok adres o nějaké velikosti a ten přiřadím konkrétnímu zákazníkovi nebo konkrétní infrastruktuře. Třeba když budu mít páteřní síť a v ní budu mít adresy přidělované z bloku /48, tak můžu říct, že tento blok /48 slouží právě pro přidělování adres pro prvky pro infrastrukturu. Druhá varianta, která se používá u nás docela častěji, pokud jste menší provider, je, že požádáte svého upstream ISPka, to znamená toho, od koho berete konektivitu, pokud nejste LIR, nejste členy HypeNCC, aby vám přidělil nějaké IPv6 adresy. Co se stane nejčastěji? Nejčastěji se stane, že tento provider vám přidělí blok /48, což je 65 536 koncových podsítí, a nedá se to moc dělit. Pro zákazníky to většinou nebude stačit, je to málo. Pokud byste chtěli přidělovat zákazníkům bloky /56, tak můžete mít maximálně 255 zákazníků a jeden ten prefix /56, který vám zbývá použít pro infrastrukturu. Což je málo, že jo? To nestačí. To jako střední provider má mnohem víc. V horším případě ten nadřazený ISP ještě půjde a do HypeNCC databáze zanese ten blok, který vám přidělil, jako assigned. To znamená, že ho přidělil právě vám a měli byste ho používat právě vy a ne přidělovat adresy z tohoto bloku dalším koncovým zákazníkům. Což se neděje. Dost často se to právě buď to ten lid vůbec nezaregistruje, což jsou případy, které jsem viděl,
A nebo to zaregistruje jako assigned, aby byste správně neměli vůbec ty adresy přidělovat dál. Nicméně existuje ještě jedna varianta, jak z tohohle stavu ven. Je to taková šedá zóna. Můžete požádat ISPka, od kterého budete konektivitu, aby vám přidělil větší blok, třeba lomeno 40, a ten označil v databázi RipeNCC jako aggregated bilayer, s tím, že vy z něj budete přidělovat koncovým zákazníkům bloky lomeno 56. Je to šedá zóna, nicméně současná pravidla, která jsou v dokumentu Ripe 699 z letošního března, na to tak trochu pamatují. Je tam odstavec Lead to ISP Allocation, která říká, že neexistuje žádná specifická, nebo neexistují žádná specifická pravidla pro to, jak může LIR, což v tomhle případě ten nadřazený ISP, přidělovat adresy podřazeným ISPkům. S tím, že je tam jedna jediná výjimka, že pokud máte koncovýho zákazníka, kterým přidělíte lomeno 48 a není to součástí aggregated bilayer, nebo lomeno 47 a větší blok, tak musíte zaregistrovat skrz toho nadřazeného ISPka, skrz toho LIRa v RIPE databázi jako assignment. Takže dá se to. Nemyslím si, že by to u nás někdo takhle dělal a je to jedna z těch lepších cest, jak se k tomu postavit. Tak jo, pokud už máte adresy, máte jich dost, protože víte, že obsloužíte všechny vaše zákazníky, dáte jim dostatek prostoru, tak stojí za to zamyslet se nad tím, jak bude vypadat adresní plán. To znamená, jak ty adresy budete distribuovat koncovým zákazníkům, kolik jim přidělíte adres, kolik vám zbyde na infrastrukturu. Jak ta hierarchie, kterou vyrobíte, bude agregovatelná, protože určitě stojí za to, abyste neměli zbytečně velké routovací tabulky, tak například adresy pro region nebo pro konkrétní region, kde bude nějaké množství přístupových bodů, vyhradit blok třeba lomeno 50, s tím, že no 52, to se líp potom dělí v DNSku, s tím, že tam mám 4 byty a ty 4 byty můžu použít na adresování těch konkrétních adres nebo těch konkrétních přístupových bodů a z nich potom přidělovat dál adresy zákazníkům. Nešetřete. Nestojí to za to, zkomplikuje vám to růst. Pokud máte možnost a máte dostatek adres, tak spíš přidělujte adresy s rezervami, to znamená, pokud jednomu zákazníkovi přidělím numero 56 a budu mít dalšího zákazníka, tak nemusím nutně přidělovat další prefix v pořadí. Můžu přidělovat chytřeji, třeba tak, že prvnímu zákazníkovi přidělím prefix z půlky toho bloku většího, třeba numero 52, druhému zákazníkovi přidělím další prefix, který bude v první čtvrtině. Mezi těmi prefixy bude zůstávat stále prostor. A pokud některý z těch zákazníků se rozhodne vyrůst a bude potřeba víc než lomeno 56, třeba lomeno 55, tak pořád budu mít tu možnost jim přidělit větší blok najednou a nebudu muset kvůli tomu přidělovat další blok lomeno 56 úplně od někud jinud. A poslední věc, která u toho adresního plánu stojí za to, je, že stojí za to pořídit si IPAM, což je IP Address Management systém, což je v podstatě něco, co vám ty adresy bude spravovat. Excelovská tabulka nebo CSV file sice asi budou fungovat, ale nejspíš to nebude škálovat. Možná se v tom ztratíte, možná to nebude úplně uživatelsky přívětivý, vzhledem k tomu, jak jsou ty adresy dlouhý a je to hodně náchylý chybám. Tady v tom případě ta automatizace přidělování adres určitě za to stojí. Co se týká konektivity pro vaši síť, tak tam v podstatě problém není. Dneska každý schopnější poskytovatel, nadřazený poskytovatel konektivity, je vám schopen zařídit IPv6 konektivitu do světa. A to ať už v podobě BGP relace, nebo v podobě nasměrování toho záznamu, který vám přidělí staticky. Takže tady z toho pohledu asi problém nebude. U páteřní agregační sítě budete muset vyřešit to, jestli ta síť, kterou máte, podporuje funkcionality, které pro IPv6 potřebujete. To znamená, pokud máte vlastně autonomní systém, používáte BGP, tak jestli podporuje BGP 4+, Multiprotocol Extensions pro 6, jestli podporuje OSPF verze 3, pokud používáte OSPF, s tím, že pro IPv6 budete muset nastavit vlastně OSPF znovu, paralelně k té stávající OSPF infrastruktuře. Jestli ta síť, kterou používáte, pokud budete používat DHCP verze 6 server nebo relay někde v té síti na některých z těch prvcích,
tak jestli ho podporuje, jestli ho podporuje s Option 37, což je ekvivalent Option 82 UIPv4 a říká o tom, z jakého portu ten zákazník přišel, což vám pomáhá s identifikací, co to je za zákazníka. A na základě toho potom můžete říct, že tomu zákazníkovi chcete přidělit konkrétní IPv6 prefix nebo block address. Co je určitě důležité, jestli ta síť, kterou máte, je schopna zpracovávat IPv6 v hardwareu. Aby se nestalo, že IPv4 funguje naprosto bez problémů, dostáváte z toho gigabity provozu a pak spustíte IPv6 a zjistíte, že to neuroutuje víc než třeba 50 megabitů, protože prostě ten hardware je tak starý, že tu IPv6 nedokáže zpracovat hardware, prostě to neoutuje. Dál vás bude zajímat, jestli ta síť dokáže pojmout současně routovací tabulky pro IPv4 a IPv6 a jaká je současná konfigurace. Třeba Cisco ve starších verzích hardwareu a iOSu mělo konfiguraci, kdy jste mohli říct, že chcete vyhradit veškerý prostor v rychlé paměti, která se používá právě pro rozhodování, kam který paket pošlu, tak pro IPv4, nebo to rozdělit a v jakém poměru to případně rozdělit, což vám ale snížilo množství IPv4 routovacích záznamů třeba na 3/4 nebo na míň. Pokud sbíráte NetFlow, tak budete muset přejít na NetFlow verze 9 nebo IPFix, což je NetFlow verze 10. A s tím samozřejmě pak může souviset nějaká změna nástrojů, který to NetFlow zpracovávají, protože ta struktura je vlastně u každý verze trošičku jiná. No a pak vás bude zajímat, jestli ta síť, kterou používáte, nemá vážných bugů. Co to znamená? Dost často se stává, že pokud vám někdo, nějaký útočník, pošle paket, který vypadá jako IPv6-kový, zbytkem internetu projde a k vám dorazí a bude specificky sestavený, takže zacílí na nějakou chybu v síti, kterou máte, tak vám tu síť nebo některý z těch prvků může schodit, zabít, skončí to reloadem nebo nějakým denial of service útokem. A to je něco, co určitě nechcete. A pokud něco takového v síti máte, tak určitě budete chtít upgradeovat na novější verzi softwaru, která ten problém případně vyřeší, nebo ten prvek vyměnit. U té přístupové sítě, což je vlastně ta koncová část, ta, která připojuje toho samotného zákazníka, vás bude zajímat, jestli je tam podpora DHCP verze 6, hlavně kvůli Option 37, což je zase ta identifikace té zákaznické přípojky, a jestli je tam funkční prefix delegation, to znamená, jestli ve chvíli, kdy zákaznické zařízení se připojí do té sítě, řekne si, já chci nějaké IPv6 adresy, a jestli ten prvek, skrz který ta informace půjde a předá ji vlastně zpátky tomu zákazníkovi poté, co dostane nějaký prefix od centrálního serveru, tak jestli dokáže zároveň, a to se neděje běžně, zejména na Linuxu, takové taky regrid prvky jako Cisco, Juniper a podobně ty to zvládají, tak jestli dokáže ten prefix, který tomu zákazníkovi přidělil pomocí DHCP verze 6, ještě zároveň nasměrovat na zařízení toho zákazníka, aby ty data, které pošlete zvenku nebo zevnitř toho zákazníka, tak aby ten směrovač věděl, kam je má poslat, nebo jestli ta zdrojová cesta je funkční nebo není. Bude vás zajímat, jestli, pokud používáte Radius, tak jestli ta integrace s IPv6 funguje, tam mezi nejzajímavější atributy patří framed IPv6 prefix, což říká, jakou adresu nebo jaký blok adres mám použít pro WAN rozhraní toho zákaznického routeru, a delegated IPv6 prefix, což je, říká zase, který prefix mám tomu zákazníkovi dát pro tu jeho lokální síť a jakou má mít velikost 56, 64, 48. Určitě vás bude zajímat, jak vyřešit first hop security, což je to, co říkal Ondřej na konci svého bloku. To je, jakým způsobem zabezpečit, aby ti zákazníci se nemohli ovlivnit, aby některý zákazník nemohl začít vysílat oznámení směrovače a strhnout na sebe provoz, případně aby nemohl začít oznamovat, hele, já jsem tady dát IPv6 server, tady si vem nějaký adresy, které ale jsou úplně nesmyslný. Případně, jak zabezpečit, aby když od zákazníka odejde provoz z adres, který on si vymyslí, tak aby vy jste už na tom prvním routeru v cestě ideálně ty data z adres, který mu nepatří, tak abyste včas dokázali zahodit. Pak vás bude zajímat, jestli ta přístupová síť, a to je důležité hlavně u Wi-Fi, neprovádí překlad MAC adres na Ethernet úrovni. Pokud máte MikroTik, tak je to populární Station Pseudo Bridge režim, kdy
ten mikrotik vlastně v IPv4 tak nějak jako maskuje to, že za tím zařízením je třeba víc prvků, počítačů nebo routerů. A v IPv4 to tak nějak funguje. Nicméně pokud na tom spustíte IPv6, tak protokol Neighbor Discovery a obecně ICMPv6, které právě pracuje tady s tou na té link local vrstvě, tak tam úplně dobře nefunguje. Prostě pak se může stát, že vidíte, že ta adresa v síti existuje, ale nedostanete se na ten stroj, ty data tam nedotečou. No, jak potom nasadit čestku v té přístupové síti? Jsou v podstatě dvě varianty. První varianta je použít IPv6 mezi tím zařízením u zákazníka a vaším routerem a nad ní spustit IPv4 jako službu v té přístupové síti. Funguje to jednoduše, prostě mezi tím routerem a mezi routerem vaším a tím zákaznickým není nic jiného než IPv6 a existuje několik možných technologií pro IPv4 jako službu přístupové sítě. S tím, že vy ten zákaznický router IPv4 z LAN zákazníka vezme, zabalí nebo přeloží, pošle po IPv6 na nějaký specifický server nebo router u toho providera, ten ji zase vybalí nebo přeloží a pošle ji po IPv4 do světa. Takhle funguje 464xlat, hodně zjednodušeně, nebo takhle funguje DSLite. Těch technologií je víc. 464xlat patří mezi technologie, kde se provádí překlad z IPv4 do IPv6 u zákazníka a z IPv6 do IPv4 u providera. Podobně funguje MAPT. Nicméně MAPT na rozdíl od 464xlatu nemá asi reálných nasazení. 464xlat se používá hlavně v mobilních sítích, protože ty zařízení pro tu podporu mají. Zajímavější pro vás, případně jako provider, je MAPE nebo Lightweight 4/6, což jsou tunelovací mechanismy, kde se vezme čtyřkový paket, ten se zabalí do šestky, pošle se do sítě toho operátora, tam se vybalí a pak se pošle do internetu, případně se ještě přeloží na cestě. MAPE a Lightweight 4/6 provádí ten překlad ještě u zákazníka, DSLite pracuje na podobném principu a ten provádí překlad, čtyřkový překlad, protože všechno schováváme dneska za kryptonatem, tak až v síti operátora. Nevýhoda dual stacklightu je, že vyžaduje fakt silný router, který bude provádět ten překlad adres a většina stavu o všech spojeních toho zákazníka se drží právě na tom dual stacklight routeru, říká se mu after. V případě Lightweight over 6 a MAPE se ten překlad provádí u zákazníka a u operátora se drží víceméně jenom stav ve smyslu, jaká IPv4 adresa je namapovaná nebo jak se posílá tady konkrétnímu zákazníkovi na konkrétní IPv6 adresu, jaká sada portů, ale neprovádí se ten překlad na těch zařízeních, takže tam je to trošku lepší z pohledu redundance. No, problém je v tom, že tyhle technologie nejsou na běžných routerech, které dneska dáte zákazníkům jako menší ISP k dispozici. Takže vlastně zůstává jenom stará, dobrá možná metoda, a to je dual stack v přístupové síti. To znamená, že v té přístupové síti budete provozovat IPv4 paralelně s IPv6. Takže vlastně od toho zákazníka z LANky, pokud pošle IPv4 paket, tak projde jeho routerem a pošle se po IPv4 skrz vaši síť dál do internetu. A po IPv6 to běží potom analogicky, ale nedochází k tomu, že by jeden protokol se využíval pro přenos dat toho druhého. Tak jo, když se podíváte na zákaznickou přípojku, tak si řeknete, tyjo, co ten uživatel reálně bude potřebovat, kolik bude potřebovat adres. Dáme mu lomeno 64, však je to do na 64, to je přece dost adres, tam bude stačit, ne? Ne? Nebude. Nebude, protože je spousta příkladů, kdy tomu zákazníkovi jedna síť stačit nebude. Typicky je to ta kontejnerizace, virtualizace, co zmínil Ondřej. Případně pokud máte váš router u zákazníka a vyžadujete ho tam, což je taky případ, který se stává hlavně u GPONu nebo u UPCčka, u DSLiteu typicky, tak to zařízení má nějaký prefix a zákazník si za něj může dát vlastní router a může si za něj chtít dát vlastní router. A potřebuje pro něj adresy a určitě nechce používat proxy NDP, což třeba v OpenWRT moc nefunguje. Vlastně vůbec nefunguje.
Zkoušel jsem to nedávno a prostě jsem to nedostal do stavu, kdyby to fungovalo. Takže potřebujete větší blok. A vzhledem k tomu, že těch adres máte fakt hodně jako velký provider, prostě jsou to statisíce bloků, které můžete těm zákazníkům přidělit, nebo miliony, desítky milionů, tak prostě nedává smysl přidělovat nic menšího než lomeno 56, což je těch 256 koncových podsítí. A když ten zákazník se to připojí vlastní router, který bude podporovat prefix delegation, a ta vaše krabička bude u mě taky, tak dostane třeba menší blok, třeba lomeno 60, jako mám doma od UPC, ale bude to fungovat, dostane aspoň nějaké množství podsítí, které si může potom nějak dál dělit, může je používat pro kontejnerizaci, může dál distribuovat dalším routerům v cestě, a může na tom spustit guest LAN, může si tam pustit M2M se specifickým firewallem a tak dále, a tak dále, a tak dále. Prostě těch důvodů, proč lomeno 56 jako minimum je víc. A určitě není správný dávat lomeno 64, ještě se k tomu dostaneme odpoledne. Když se zamyslíte nad tím, jak budete konfigurovat tu zákaznickou přípojku, tak na straně WAN, což je to, ta část, toto rozhraní, které jde směrem k vám, jako k providerovi, tak těch možností je víc. Ta první, klasická, nejhorší možná je staticky konfigurovaná, nebo můžete vzít adresy z router advertisementu a vygenerovat, nebo vzít oznámení směrovače, oznámení o prefixu a vygenerovat na základě toho nějakou adresu, to přiřadit na to WAN rozhraní. Nebo můžete použít DHCP verze 6, kdy si řeknete, že chcete nějakou adresu, anebo vůbec nemusíte to WAN rozhraní adresovat. V případě, kdy to je router, tak to bude fungovat, ale není to úplně často používaná varianta. Potom se pro komunikaci používá směrování na link local adresy, ono se používá vlastně i tak jako tak. Dost často u toho prefix delegation. A jaký způsob zvolíte, záleží na tom, co ty vaše technologie umí. Prostě pokud víte, že ten klientský prvek ani ten DHCPv6 server nebo ten first hop router neumí dobře DHCPv6 pro přidělování adres pro tu WAN stranu, tak to prostě nemá smysl používat. Pokud se ale budeme bavit o tom, co použít pro přidělení adres tomu zákazníkovi pro lokální síť, tak s výjimkou statické konfigurace, která je zase náročnější a ne vždycky funkční, vám zbývá vlastně jenom DHCP verze 6 prefix delegation. Nic jiného, žádný jiný algoritmus, mechanismus, který by se na to dal použít, neexistuje. To znamená, pokud chcete konfigurovat zákaznické přípojky dynamicky, budete potřebovat naučit vaši síť a podporovat DHCP verze 6 prefix delegation. Tak jo, já jsem tady udělal pár obrázků, doufám, že to bude vidět. Je to vidět, dobrý. Jak asi bude fungovat ta konfigurace a to připojení toho zákazníka, když budete používat statickou konfiguraci. Ve výsledku, na počátku všeho je nějaký provisioning, kdy řeknete, hele, ten zákazník má tyhle ty adresy pro WAN, pro LAN, a musíte ty informace k tomu zákazníkovi dostat. To znamená, musíte na first hop routeru říct, ten zákazník bude používat tuhle tu podsíť, musíte tam nastavit směrování na jeho router. A musíte tomu zákazníkovi říct, ať si to nastaví sám na tom koncovém zařízení. A nebo pokud máte nějaký systém, který to nastaví a máte na ty zařízení u zákazníka přístup, tak to můžete nastavit i vy. No a ve chvíli, kdy to koncové zařízení už ví, jaký adresní prostor má použít pro lokální síť, tak začne oznamovat IPv6 do lokální sítě a ty zařízení potom začnou komunikovat s internetem klasicky. Což funguje, celý ten přístup funguje, ale ta hlavní nevýhoda je, že to prostě neškáluje v tom větším množství zákazníků, to úplně dobře nefunguje. A když k tomu přidáme možnost prefix delegation, pokud to váš first hop router nebo DHCP server v spolupráci s routerem umí, tak je to trošku jednodušší. To klientské zařízení si prostě řekne o prefix, který vy předtím nakonfigurujete v tom DHCP 6 serveru. Vy mu ten prefix přidělíte na základě identifikace, co to je za zákazníka, který prefix má dostat. A zase to zařízení začne oznamovat ten prefix do té lokální sítě a zařízení začne komunikovat s internetem. Pokud se rozhodnete jít cestou centrálního DHCP 6 serveru, tak budete muset zařídit, aby na té first hop části sítě, to znamená hned u prvního routeru zákazníka nebo na tom routeru,
běžela služba DHCP V6 Relay, která předá ty pakety od toho zákazníka až na to centrální DHCP. A pak samozřejmě dostane nějakou odpověď od toho DHCP a ta relay služba to předá zpátky tomu zákaznickému zařízení, to nakonfiguruje LAN a zařízení začíná komunikovat s LANky do internetu. Pokud máte možnost napojit DHCP 6 na AA systém, to znamená třeba na Radius, tak ta situace se může ještě víc zesložitit s tím, že řeknete, dobře, tak tady mám nějaký CP zákazníka, to si řekne prvnímu routeru adresy v rámci prefix delegation, ten provede V6 relay na centrální DHCP server a ten se zeptá potom toho radiosu, dostane zpátky nějakou informaci, právě například pomocí toho delegated IPv6 prefixu a postupně ty informace předá dál až na to CPE, který nakonfiguruje do LANky tu správnou adresu nebo ty správné adresní bloky a zařízení začnou komunikovat. Samozřejmě můžete tím předávat i další informace, jako je adresa DNS po IPv6. Pokud používáte PPP over Ethernet, tak je ta situace vlastně hrozně podobná tomu centrálnímu DHCP 6 serveru s Radiusem, s tím, že nemusíte tolik řešit first hop security, protože většinou mezi tím zákaznickým routerem je first hop security trošku jinde, na jiném místě. Pokud používáte přímo IP over Ethernet, dotáhnete tu konektivitu až poslednímu zákaznickému routeru, třeba na nějaký APčko, tak ta first hop security, to je potřeba vyřešit na něm. Pokud používáte PPP over Ethernet, tak od toho zákazníka vlastně až k vám na agregační prvek, který mu se říká třeba výraz, tak jde jenom PPP over Ethernet vrstva a vy musíte zabezpečit jenom tuhletu část u toho zákazníka. To znamená, nestane se vám, že by jiný zákazník v připojený k tomu stejnému APčku vám unesl provoz jenom tím, že vám tam pošle nějaké nevyžádané router advertisementy, pokud teda to koncové zařízení má nějakou ošklivou autodetekci, co má použít a nebude preferovat router advertisement. A vyřešíte tu bezpečnost vlastně až na tom výrazu, což je ale router, takže zase docházíme k tomu, že tam je ta mikrosegmentace, kterou zmiňoval Ondřej, a těch starostí s tím oddělení těch jednotlivých zákazníků mezi sebou máte trošku méně. No a úplně nejjednodušší situace je, když máte ten agregační prvek, ten výraz a DHCP V6 v jednom, když to prostě to zařízení plní obě dvě funkce a napojíte to na nějaký radius. Takže v případě, kdy ten zákazník pošle request žádost o nějakou šestkou adresu nebo prefix v tomhle případě, tak to zařízení to přepošle nebo zeptá se toho radiusu. Radius řekne, hele, tady ten zákazník má na LANu tyhle adresy a na VANu tyhle adresy a to zařízení se nakonfiguruje podle toho, co dostane. Tohle je mimochodem nejčastější a nejpodporovanější varianta u zákaznických zařízení, zejména protože se používá dost často v DSL-kových sítích. Pokud někdo z vás chce přeprodávat DSL-ko od Cetinu, tak pro samotnou konektivitu vám stačí mít u sebe radio server a funkční router, který bude komunikovat pomocí BGP s Cetinem a můžete takhle hrozně rychle začít nabízet IPv6 konektivitu. Nechápu teda, proč těch asi 20 providerů, který dneska DSL-ko nabízí, tak proč to nedělají, protože by tím dost výrazně zvedli to množství zákazníků, kteří u nás mají 6, ale je to relativně dost jednodušší, než pokud máte bezdrátovou síť a musíte, nebo GPON síť a musíte to řešit na ní. Tak jo, pokud tohle je extrém, kdy prostě řeknou, že budu konfigurovat přípojky staticky, že mám nějaký vlastní skripty, mám přístup na ty zařízení, tak si prostě řeknu, hele, založ tady klienta, který pro LAN použije adresy F000, pro VAN použije adresu nějakou konkrétní, nakonfiguruju to staticky, nakonfiguruju to na first hop routeru, řeknu, že provoz pro frontu má posílat via adresu, která končí 100 na konci, nebo 100, ono je to vexa, že jo? A nakonfiguruju toho frontova klienta nebo tu klientskou jednotku tak, aby věděl, jaký adresy má používat. To samozřejmě bude fungovat, ale jak říkám, neškáluje to. Takže ta nejlepší cesta je k tomu používat tu dynamickou konfiguraci. No a to se dostáváme ke klientským jednotkám. Jo. Tam
To je ta nejhorší část, která vás asi bude trápit, respektive budou vás trápit jak ty routery, first operatory, tak ty klientské jednotky, protože to je doslova peklo. Kromě PPPU, Ethernet, Prefix Delegation, ta feature sada, kterou podporují, není úplně jako sjednocená. Třeba MikroTik, bude o tom asi mluvit kolega, podporuje docela dobře, když je klientem, tak podporuje docela dobře fungování v režimu toho klienta, řekne si ho prefix, ten prefix přidělí na LAN, když mu teda řeknete, že to má udělat a konektivita funguje. Zase ovšem, když použijete Ubiquiti, což je druhý nejčastější, nebo možná první nejčastější dneska už, nebo ten druhá nejčastější firma, dodavatel pro bezdrátové sítě, tak tam prostě jsou nějaký klikátka a něco jde naklikat, něco jde nakonfigurovat přes SSHčko, taky to úplně neškáluje, takže ne. Bude vás zajímat bezpečnost té přístupové sítě. Nejčastější nebezpečí jsou, že někdo zneužije vlastnosti neighbor discovery protokolu, to znamená, začne vysílat root advertisementy, tvrdit, že je router, tvrdit, že adresa, kterou vy chcete a na kterou se zeptáte poprvé, po druhé, po třetí, jestli si ji můžete vzít pro sebe, tak vám řekne, ne, tato je obsazená. A řekne to pro úplně všechny adresy, které se někdo pokusí nastavit. Na to je nejlepší použít neighbor discovery inspection, případně firewall, který bude dropovat některé ICMP V6 zprávy od klientů. Ne všechny, protože ICMP V6 je fakt důležitý. Případně pokud můžete mikrosegmentovat a zamezit komunikaci mezi klienty, je to určitě to, co chcete udělat. Další nebezpečí je RAF DHCP V6 server, to znamená, pokud se někdo pustí u sebe DHCP V6, pustí vám to do té vankové části a vy to neodfiltrujete, tak prostě vám může tvrdit, že klienti dostávají nějaký prefixy, oni si je šťastně nakonfigurují, protože ta odpověď bude třeba rychlejší, než co mu dáte vy skrz tu DHCP relay. A tak je asi nejlepší filtrovat, pokud od někoho z klientů přijde DHCP V6 advertise nebo reply, tak to prostě tam nemá co dělat v té síti. A další věc, která vás bude asi zajímat nejčastější, je zneužití cizích prefixů. To znamená, pokud já si jako klient nakonfiguruji u sebe nějaký nesmyslný prefix a začnu z něj odesílat provoz skrz vaši síť, tak prostě to zahoďte. To jako je dobrý pustit ode mě jenom ten provoz, který je legitimní, o kterém víte, že jste mi přidělili ty prefixy. Všechno ostatní nemá smysl vůbec pouštět, nepatří to tam. Asi vás bude zajímat reverzní DNS, pokud dneska si uděláte tracer na nějakou šestkou adresu u poskytovatelů připojení, tak tam dost často s výjimkou O2čka nejsou reverzní DNS záznamy. Knot DNS server autoritativní umí docela pěkně generovat dynamicky on the fly tyhle reverzní záznamy, má to nasazení O2čko, asi jako jeden z mála, takže to určitě můžete nasadit, je to prostě tady těch pár řádků, ono to teď asi není vidět moc, ale v té prezentaci to bude, je to prostě živá funkční konfigurace, kterou můžete nasadit hrozně rychle u vás. Mimochodem, mně se líbilo, to bylo asi na začátku, líbil název jedné firmy, která je tady z Prahy, jmenuje se Sklíčka bez drátek, telekomunikační infrastruktura, tak jsem si tady dovolil vymyslet nějakou doménu a tu konfiguraci demonstrační udělat na ní. Snad se na mě nebudou zlobit. A potom teda přichází na řadu data retention, to znamená, nemusíte sbírat netflow, pokud přidělujete adresy staticky, což je nejlepší doporučovaná metoda, protože pak se nestane, že vám klient bude používat lokální sítě adresy, třeba když ztratí napájení to CPčko, který už mu nebudou patřit. A není potřeba sbírat netflow pro to, abyste dokázali říct, který uživatel měl který prefix. Stačí se podívat do toho IPEMu, nebo do toho CSVčka, nebo excelovské tabulky, do toho, kde to udržujete, a říct, hele, tady prostě ty adresy z tohohle bloku používá Franta tady z Prahy 10 celou dobu, co je u nás od ledna 2018 až do teď. Můžete začít sbírat logy z radiusu, z toho šestkového DHCPčka, případně z informačního systému o tom, co jste kdy komu přidělili, abyste viděli, kdy ten zákazník skutečně byl připojen a jestli je připojen on, nebo jestli někdo zneužil nějakou část vaší sítě. No a tady prostě jasná výhoda těch staticky přidělovaných prefixů. Jo? Prostě ulehčí vám to práci potom při dohledávání nějakých incidentů. Co se týká legal intercept, tady od poslechů, tam je to hodně individuální, ale pokud předáváte trafik toho zákazníka, záleží, jak to vypadá, ta infrastruktura. To budete muset vyřešit určitě, protože pak se stane, že vám přijde policie, chce toho člověka odposlouchávat, tak budete muset buď tu šestku pro něj dočasně vypnout,
a dělat to tak, jak to děláte doteď, pokud to teda děláte, a nebo prostě, já nevím, za kolika z vás chodí policie chce poslouchávat, jo? Možná na ty největší, jo, ale na menší asi ne. A Ligand Recept je mnohem asi méně využívaný než State Retention a analýzy z toho. Tak jo, další věc, kterou musíte vyřešit, je monitoring a ten accounting. IPv6 nesmí být občan druhé kategorie, takže to je vhodný sledovat, jestli ta infrastruktura žije, jestli žije správně, jestli se ty pakety přeposílají. IPv6 by neměla, nesmí být občan druhé kategorie. Tak jo. A poslední asi důležitá nebo zajímavá věc je, mějte IPv6 pro vlastní web, ukažte, že se to nebojíte používat i pro sebe a nasaďte IPv6 všem. Protože proč ne? Proč ne? Tak jo, za mě je to všechno. Sorry za protažení času. Na tom výborně. To protažení bylo způsobeno mnou, že? Ale musíme to nějak... Já ještě mám jeden mikrofon. Musíme to nějak dát dohromady, takže máme tady nějaké dotazy na slajdu. Tak já bych poprosil, jestli teda nikdo nemá nějaký dotaz z publika. Vezmeme to teda tak, jak to je. Tak proč nemá Showmax, IPv6 adresu? To je jednoduchý, protože my jsme s tím projektem teprve začali a ještě jsme nedospěli do fáze, kdy to nasadíme. Jo? To znamená, pracujeme na tom, začali jsme až letos. My jsme tam trošku personálně oslabení, už dlouho nebudeme, tamhle můj nový kolega, takže toho času na tom bude mnohem víc. Každopádně pracujeme na tom. Tak co tam máme dál? Jak se řeší zapomínání, routování, prefix delegation při nečekaném rebootu CPE? No, co to je zapomínání, routování? Pokud rebootnu CPE a... Že to je moje pití tohle, jsem zmatený trochu. To se možná, já nevím, jestli jsem to... Tohle bude moje. Jo. Pokud se vám rebootne CPE a odpojíte se od té sítě, ke které jste připojení, tak ten router si vlastně bude tu informaci o delegovaném prefixu ještě nějakou chvíli pamatovat, jo? Protože on tu informaci nedostane, že ten prefix uvolnili. A pokud se týká toho, co se stane v lokální síti, tak ten zákazník, pokud to CPE znovu naběhne, tak si vyžádá prefix od sítě znovu a dostane, pokud používáte statickou alokaci prefixů, tak dostane zase tu samou, nebo ten samý adresní blok a ten prefix se zase začne směrovat tou správnou cestou. Nevím, jestli to je odpověď, když tak, jestli tady ten klient je, nebo můžete mi napsat třeba na Twitteru, můžu to rozebrat. Tak... Jak moc je nutné u nových páteřních síťových prvků řešit pro IPv6? Platí, že nové zařízení už na tom automaticky dobře? Protože někdo přelec tam? Ne. Kolega o tom bude určitě mluvit. Čím, vlastně tam není ani přímá úměra, čím levnější, čím dražší, tím horší nebo tím lepší. Jo? Je spousta výrobců, který vám dneska jsou schopni prodat něco, a může to být třeba i DDoS ochrana, co šestku neumí, nebo ty funkce, které tam máte, tak prostě jsou na šestku mnohem omezenější, než to, co vám nabízí na čtyřku. Jestli někdo udržuje představu, myslím, že neudržuje a je to škoda, protože by to ten research, ten průzkum toho, který zařízení vybrat a který určitě nevybírat, protože neumí třeba DHCPv6 Relay a vy to budete chtít používat, tak je to škoda, že taková databáze neexistuje. No. Takže rozhodně existuje věřovat. Nicméně dokument, který se jmenuje RAI 555 nebo tak něco, který říká požadavky na IPv6 equipment pro veřejná výběrová řízení, kde si můžete nastavit správně požadavky, když si chcete kupovat zařízení, tak aby splňovalo požadavky výběrových řízení, zároveň aby splňovalo ty podmínky, které chcete používat. Tak ještě zároveň existuje REP dokument pro zákaznické routery, pro CPE. Je tam spousta požadavků, které by to CPE mělo zvládat, pokud ho chcete použít jako CPE, které dává tomu zákazníkovi šestku a pracuje s ní dobře. Tak a poslední dotaz tady je slajda, jak nejvhodněji zvolit lokální IPv6 prefix pro LAN, abych předešel problému s nějakou kolizí?
No tak to je asi jednoduchá odpověď. Lokální prefix FD 00 lomeno, kolik to je? Přesně tak. Začnete FD a pak si myslíte 24 náhodných bytů, to znamená 6 náhodných číslic, ale opravdu měl být náhodné, znamená 00001. Tak. Pokud máte OpenWRT, tak to vám ten prefix vygeneruje úplně samo. Při prvním startu. Při prvním startu. Tak jinak tady na té kartičce je to čtvrtá položka, takže doporučuji pozornosti vaší. A my jsme ty dotazy, takže já poděkuju Radek Zajíc za tady dáreček malý. Děkujeme, ještě se uvidíme dnes.